A vlastně takovou dražbu z téma Anděl. To je hrozně hezký. Já hned jsem se začala představovat. Koncept se jmenuje Andělům bílé. Proto byla ta návaznost, že osobnosti maluje anděla. Andělství, takže pokud se předměli, to byly prostě 39 let. Musím trošičku říct, kdo je ten anděl zamrznuté. Anděl, který něco očekává. Tu hlavu má schovanou pod křídly. Je tady. A první startovací cena je 3000 korun. Takže Pana Basiková, aspoň 1000 korun. Mít prostě to nejde. Přestávám. Autory těchto práce. A vypůjska už loni, a tady zimán, jasná, jasně, nevyhodný, svázek, starý,